Tomáš Sedláček. Tomáš Sedláček. Kdo je Tomáš Sedláček? Ryšavý muž, kterého si určitě pamatujete z médií. Gentleman, který se živí ekonomií. Jeden z pěti předních mladých ekonomů světa. Mladá puška světové ekonomie. Je hlavním makroekonomem hospodářských strategií v ČSOB. Taky pedagog. Je mu teprve čerstvě 31. Muž, který nedávno figuroval coby člen Národní ekonomické rady vlády. Pracoval jako ekonomický poradce prezidenta České republiky Václava Havla. Cyklista. Dobrý večer. Tomáš Sedláček. Mladá puška ekonomie. Lokýš. Dnešní doba dluhová. Special size. Žlutý přeliv na Tour de Force. Civilizace bylo zprvu považováno za nejefektivnější strategii starozákonní pravidlo oko za oko, zub za zub. Teprve Ježíš přišel s dlouhodobou kooperativnější strategií. Dámy a pánové, vážení kolegové, vítám vás na dnešní dost možná poslední večeři. Místě, kde jsem pečlivě vážil každé slovo, každou čárku, každou tečku a my herec nabídnu, že z toho udělá divadelní skicu. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden člověk zasel dobré semeno na svém poli. Když však lidé spali, přišel jeho nepřítel a nasel plevel do pšenice. Když vyrostlo stéblo, tu ukázal se i plevel. Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu: Protože jsem si nedokázal představit, jak je možný vůbec takovouhle knížku zinscenovat. Ty se však ve společnosti bere zlo. Musí si od dobra půjčovat cíl, protože nikdy nemá svůj vlastní. Zlo vždycky jen jak si parazituje na dobru. Problematika neviditelné ruky trhu. Potom jsem to schválil s tím, že to nevěděl ani můj editor, ani moje maminka, ani moje babička, nikdo. Páni, do ajzlu ty šmejde. A taky jsou tam scény, které Tomáš nenapsal. V extrémním pojetí se tedy i ekonomie stává náboženství. Když si koupíte babovinu, připíšeme vám 100 bodů. Když se pokoříte značce, stát vám bude děkovat. Vyčerpejte prémie, posílíte HDP. Nespořil jsem s liškou, šel jsem proti proudu. A teď bydlíme pod překliškou. Máme s ní malou poudu. No a nakonec po roce a půl jsme se s tím ocitli tady, je tady i moje maminka, takže už se za to nestydím. A nevolám zde po návratu k přírodě, k odnaučení se konzumu nebo k vylezení zpět na stromy. Ne, volám pouze po tom, abychom si uvědomili vlastní nenasytnost. Abychom si uvědomili, že musíme být vděční za to, co máme, protože toho máme hrozně hodně. Ček celý den pracuje v práci, kterou nesnáší, aby si mohl koupit věci, které nepotřebuje. Konec konců ne, nadarmo se kde se ve starém zákoně píše, že člověk, který dokáže ovládnout sám sebe, je mocnější než dobyvatel měst. Co to za blbost? Já jsem to nenapsal.